teď to stoupá jak hube. Mám ti to natočit? No, když tak zase chvilku natáčím. I am with my daughter on vacation on Morava. Morava is nice part of Czech Republic. And today is nice sunny day, sunny and windy day. We are on hill on top of this nice valley near the Zlín city or Sušovice city. And you can look on this nice view. Nice look. Today is one special thing here. Wind is going against the hill. This is really only few days per year here. So I fly today with this F3K or DLG glider from Abu. You know this model from my previous video. I don't know if you listen what I say because wind is really strong. About 8 or 10 meters per second. So Malabu is weighed only about 300 grams. It's too light for this wind, so I put inside some coins, and now it is about, I think, 380, maybe 400. Landing in this wind is really not easy. On full brakes, Marabu still climbing about 2 meters per second. Yes. So I'll show you. So okay, it's DLG, but I fling it in the wind classically because when I put in air with discus launcher. Like standard DLG, this is my daughter Nina. She's laughing about my English. No, sir, you know me. You know my English is very poor, but nothing is perfect. Your English is awesome. Yeah, absolutely. So, let's go. Takhle táboři, škodou stona Oravu, spěchám, proto riskuji, projíždím přes Moravu, řádí tam to strašidlo, vystupuje z bážin, žere hlavně pražáky, jmenuje se Jožin. Jožin z bážin, močálem se blíží, Jožin z bážin, k vesnici se blíží. Jožin z bážin, už si zuby brousí, Jožin z bážin, kouše sajer dousí, na Jožina z bážin, koho by to napadlo, platí jen a pouze práškovací letadlo. Projížděl jsem dědinou, cestou na Vizovice, přivítal mě předseda, řek mi u Slívovice, živého či mrtvého, Jožina kdo přivede, tomu já dám za ženu, dceru a půl jezede. Jožin z bážin, močálem se blíží, Jožin z bážin, k vesnici se blíží. Jožin z bážin, už si zuby brousí, Jožin z bážin, kouše sajer dousí, na Jožina z bážin, koho by to napadlo, platí jen a pouze práškovací letadlo. Říkám, dej mi předsedo, letadlo a prášek, Jožina ti přivedu, nevidím v tom háček. Předseda mi vyhověl, ráno jsem se vznesl, na Jožina z letadla prášek pěkně klesl. Jožin z bážin, už je celý bílý,
Jožin z Bážin z močálu ven pílí. Jožin z Bážin dostal se na kámen. Jožin z Bážin, tady je s ním ámen. Jožina jsem dohnal, už ho držím, johoho. Dobré každé love, prodám já ho do zoo. Je šance, že se tohle stane? A v svém případě velká. Au. Bylo letadlo? Jo. To je jako s tou kočkou, nezabijí tu kočku, já se snažím zachránit letadlo. Co jsi rozbil? Už to žije. Bez směrovky bych asi lítat neměl.